Tak můžem pozřít. Kamera běží. Pražská zoo letos slaví 80 let své existence a staví nové velké pavilony pro slony a hrochy. V Liberecké zoo je to už 92. sezóna a v květnu zde na vás čeká Den matek, Zoomatek, Den dětí a akce Planeta opic. V plzeňské zoo do odvolání nejezdí vláček a pro veřejnost připravují novou podobu webových stránek. A já vás vítám od druhého dílu seriálu Zoo tak trochu jinak. A beautiful sight, a silhouette in the night. Soft guitars are playing, island music in the air, and she dances around. A hula girl under the bright moonlight, she was there. V našem seriálu se ze zvířátky budeme nejen smát a bavit, ale budeme se o nich i povídat. A pro naše malé diváky tu máme novou tvář. Ahoj, Ničko. Ahoj, Valery. Ty jdeš zítra poprvé do pražské zoo, těšíš se? Ano moc a hlavně na ty kdy. Anička nám přinese reportáž z terénu a my se na její první návštěvu v zoo rovnou podíváme. Teď jsem poprvé na parníku a moc se bojím, že se utopím. Ale moc se těším na zvířátka, až o nich budu a budu se na ně koukat. La luz que vi en mi pecho ya se apagó. Yo te extrañé. Proč vlastně lidé staví a udrží zoologické zahrady? Co je jejich přínosem a co je jejich temnou stránkou? Zkuste si teď jen tak tipnout, kolik je na celém světě zoologických zahrad. 10, 50 nebo 100 tisíc? Podle webových stránek Strany zelených je to zhruba 10 tisíc. Společným cílem všech zoo je záchrana zvířecích druhů před vyhynutím a zlepšení znalosti veřejnosti o zvířecích druzích. Cíle jsou to opravdu pozitivní, ale funguje to taky u nás? V našem seriálu to budeme postupně zjišťovat. Parník jsem přežila a teď jsem konečně v zoologický. Sé que esta vez no volverás tú a mi vida jamás, porque la luz bien mi pecho ya se apagó. Yo te extrañé y te esperé, mucho fue el tiempo hasta hoy. První i druhý díl seriálu jsme odstartovali pohledy do pražské zoo.
Velmi obecně lze říci, že pražská zoologická zahrada je veliká, uvidíte v ní mnoho známých i dosud neznámých zvířátek, najdete se v několika restauracích a stáncích, projdete se vláčkem i lanovkou. Ale jako běžný návštěvník ze zoo vyjdete s přibližně stejnými neznalostmi o říši zvířat, s jakými jste přišli. Většina lidí bere zoo jako atrakci k nedělní procházce s kočárky, dětmi a psy. Hodně jich při procházce kouří, pije pivo, baví se o práci a drbou známé. Zvířátka registruje, jen když od jejich výběhu otrhávají děti s pokřikem nezdržuj, jdeme dál. Hledala jsem na internetu informace a články o smyslu existence zoologických zahrad v Čechách. Našla jsem stovky odkazů na webové stránky samotných zoo, stovky pozvánek do různých zoo na informačních a turistických serverech, ale diskuzí a článků jako takových je jen málo. Stejně tak jsem hledala nějak jednoduše přístupné a srozumitelně podané informace o vyhynulých druzích, které v Čechách zachraňujeme, a cokoliv, co by zlepšilo mé povědomí o stavu zvířecí říše obecně. A proto se teď obracím na vás, na naše diváky na stránkách Croadela Bohem a na Facebooku. Jaký vy máte názor na zoologické zahrady obecně? Všechny vaše názory zveřejníme a ty zajímavé odměníme. Every short skirt on the highway has spent time in your bachelor pad. We dance and you look over my shoulder and make eyes at somebody else. You swear that you're not, but you know that's a crock, 'cause you only care for yourself. Stejně jako v prvním díle, i teď se můžete se zvířátky zasmát a zasoutěžit se o volné vstupenky do zoo. Stačí, když vtipně okomentujete alespoň jeden z následujících tří klipů a váš komentář nám pošlete na stránky seriálu nebo na Facebook.
you want this home. Take a chance, leave everything behind you. Come and join me, won't be sorry. It's easy to survive. Jungle life, we're living in the open. All alone, like Tarzan's boy. Hide and seek, we play along while rushing past the forest, monkey business on a sunny afternoon. Nightmare. Tak ahoj u příštího dílu.